Extraliga má nový největší tahák. Jaromír Jágr je v 47 letech připravený pomoci mateřskému Kladnu překlenout první sezónu v nejvyšší hokejové soutěži, která zde chyběla od roku 2014. Legendární útočník bude vyprodávat stadiony. Vedle něj ale v kabině rytířů není hráč, který by vyloženě lákal. Nováček sází téměř na stejnou sestavu, která se probila baráží. Nadšením nabitý tým ale v letní přípravě vystřízlivěl. Nevyhrál ani jeden z 6 zápasů proti extraligovým týmům a jeho celkové skóre bylo 12-34. Ta euforie už tam není, že jste rozjetý z playoff a teďkon začínáte od nuly. Ale zase spoleháme na to, že až přijdou ty mistrovský zápasy, tak to pro ty hráče bude motivace, protože moc jich v extralize zatím nehrálo a to nadšení se zase do našeho týmu vrátí. Jágr byl hnacím motorem mužstva v náročném playoff první ligy i během baráže. Tady je Jágr, který dává gole, Kladno vede 2-1. V únoru mu ale bude 48 let a ústřední otázkou je, jak vlastně obstojí v extraligovém prostředí. On by chtěl hrát od začátku úplně všechny zápasy, proto i se snaží teď nastoupit do všech přátelských zápasů, aby se do toho dostal a tohle vzniklo v loňské sezóně, ale to měl problémy s kolenem a pak přípravy si natrhl stehenní sval a to si myslím, že ovlivnilo tu sezónu, ale letos je zdravý, tak bude určitě chtít hrát každý zápas. Jágr chce být hlavně součástí party jako každý jiný hráč, ale je to zároveň majitel a někdo, kdo se významně podílí na chodu sportovního úseku. V tomhle směru je samozřejmě naprostou raritou extraligy. V otázce hráčů má rozhodující slovo on, konzultujeme s ním taktické věci a systém hry. Samozřejmě sestavu si řekne také k tomu svoje, ale tohle to pak nechává na nás, to definitivní rozhodnutí. Může být těžké nebýt vedle takového hráče fanouškem a sběratelem suvenýrů. Teď, když moji kamarádi vědí, kde hraju, tak chtějí mít od něj něco podepsaného, takže občas pošlu něco domů. Kladnu samozřejmě bude chybět Tomáš Plekanec, nejproduktivnější hráč celého playoff první ligy i baráže. Pomohl mateřskému celku nahoru a pak na základě předchozí dohody si hledal jiné angažmá. Dohodl se s Kometou. My se budeme snažit ho nějakým stylem určitě nahradit, když to nebude nic jednoduchého. Tomáš je výjimečný hráč, který celou kariéru odehrál v NHL a to hovoří asi za vše. Kladno je na papíře velký outsider, to však neznamená, že se nebude snažit. Chceme, aby proti nám bylo těžké hrát. Chceme dobře bruslit a snad se nám bude dařit tlačit na soupeře v jejich pásmu. Naše síla by měla být v tom, že budeme nepříjemným soupeřem, který bude hodně bruslit, bude agresivní a nic nedá nikomu zadarmo. Super by bylo určitě předkolo, ale zůstaneme nohama na zemi a hlavně, aby jsme nás nesestoupili.